Ahoj všichni, já vás vítám u další recenze na tank ze hry War Thunder. Dneska se opět podíváme na stroj z nového updateu CV9030 Finn. Je to stroj, který se nachází ve švédském stromě. Není tedy vyloženě na to v té linii těch finských strojů, protože to je opravdu Finn podle i té kamufláže, kterou jsem si stáhl, odkaz najdete v popisku videa. Ale tenhle stroj se nachází jako první lehký bojový vozidlo v rámci toho stromu švédského a následující stroje už jsou potom ty Stridsfordony 9040, které samozřejmě jsou ten samý stroj, jenom tedy varianta pro švédskou armádu, a tady tohle je exportní varianta a všechny exportní varianty se u těch Stridsfordonů nazývají anglicky CV, tedy Combat Vehicle. A samozřejmě potom odkazuje číslo 90, což je CV90, je původní název, a 30 je 30 mm ráže, takže 90-30 odkazuje na tohle a samozřejmě Finn, to je jasné. Takže to je jeden z prvních strojů, které můžeme potkat na cestě při výzkumu tedy těch lehkých strojů u Švédů. A já jsem ho původně chtěl vynechat, ale musím říct, že mě svou hrou nebo tím stylem hraní docela zaujal. Musím říct, že to nebylo jednoduché si zvyknout, byl jsem trošičku zvyklý na leopardy a tak dále. A samozřejmě přejít na tenhle ten styl, když se musíte hodně krýt, musíte prostě využívat kompletně ten terén a samozřejmě i tyhle ty průzkumné drony, tak je to nezvyk, ale když si člověk trošičku dá čas a práci a tak nějak si naučí ten game style, tak potom už se to dá a víceméně ty bitvy už jsou úspěšnější a úspěšnější, ale samozřejmě je potřeba počítat s tím, že prostě nejste odolní a že máte pouze 30 mm ráži, což samozřejmě nenadělá takovou pasivu a v protitankových soubojích to je hodně znát. Ale ač jsem si původně myslel, že to bude hodně podobné, jakoby, tady máme Merkavu. A tak teď budeme, jo, máme tady ještě Geparda, super. A jsem si právě myslel, že ta 30 bude hodně podobná jako například u BMPčka, ale to je zase úplně jinačí herní styl, navíc u BMP 2Mky máte čtverici raket s tandemovou hlavicí. A u BMP 2 klasické je minimálně jedna raketa, takže to je velký rozdíl, hodně zásadní rozdíl v protitankových soubojích, což tady samozřejmě nemáme a jsme odkázáni pouze na tu 30, která nemá zrovna vysokou kadenci. V porovnání s BMPčkem je to skoro dvojnásobně horší kadence a teď jsme to koupili od druhého BMPčka. Škoda, v předchozí mapě nás vyškolila druhá BMPčka, což je soupeř, který by nám až tak problém neměl dělat, co se týče odolnosti, ale na druhou stranu ani my nejsme odolní, jak jsem říkal, cokoliv nám může víceméně ublížit od ráže 12,7 nahoru, to znamená kulomety, 50 kaly a podobně. Takže tohle je velký problém a hráči, kteří mají rádi lehké tanky, tak se s tímhle problémem potýkají denně. Já jakožto hráč běžných MBTček, tak jsem měl trošičku problém se adaptovat, ale dá se na to zvyknout a samozřejmě i potom už člověk ví, do jakých soupeřů se pustit. A samozřejmě většinu těch soupeřů, které dneska potkáme, tak bychom neměli potkat úplně čelně, protože na frontální útok tohle stroj není vůbec stavěný. Další varianta, kterou jsem třeba při hraní zkoušel, tak byl frontální útok, ale vyloženě jako support pro náš tým, což se ukázalo jako poměrně použitelný styl, protože nepřátelské tanky se většinou zaměřovaly právě na ty naše spojenecké leopardy, případně na nějaké ty XMK a tak dále, a mezi tím já jsem mohl celkem v pohodě ničit ať už závěry děla, případně i něco lepšího, přeci jenom ta 30 dokáže tou lepší munici probít i tank do vany a i do věže, což doufám uvidíme tady v tomhle kole. A ještě jsem zapomněl zmínit, že ten battle rating, který tady máme, tak odpovídá hodnotě 9.0, což je v pohodě, protože tam mám zajímavou sestavu doplněnou o ten Leopard 1A5NO, takže tahle sestava mi dává smysl a určitě tenhle ten stroj se do ní hodí, ať už tou sílou, ale i celkově tou bojovou užitnou hodnotou.
Z té historie tam toho moc zásadního není, víceméně jsem si říkal, jelikož je to první CVčko nebo první Strisfordon tady vlastně na mém kanále, tak jsem si říkal, že bychom trošku mohli projet tu historii toho vývoje nebo toho začátku, protože ten je datovan už v roce 1983, kdy vlastně přišel požadavek od švédské armády na nějaké nové bojové vozidlo, které by mělo mít vysokou pohyblivost, mělo by být schopné protivzdušné obrany, mělo by být schopné bojovat s tanky do určité míry a samozřejmě by to mělo být stroj s jakž takž velkou ochranou osádky, zejména tady proti ručním zbraním. Tenhle ten projekt, který měl to vozidlo dodat, tak byl název Strisfordon 90, jak jsem říkal, anglicky Combat Vehicle, a tenhle ten projekt se tedy úspěšně dokončil v rámci vývoje hned několika firem napříč celým švédským průmyslem. Nejznámější firmy, které se podílely na vývoji, tak určitě můžu jmenovat Haglunds a Bofors, to jsou dvě firmy, které se na tomto celém nejvíce podepsali, ale samozřejmě došlo k zapojení celého toho švédského průmyslu a potom i v rámci dalších vývojářských prací a výroby celkově napříč státy NATO, takže můžu třeba jmenovat naši českou firmu Neopta Přerov, která bude potom do slovenských strojů dodávat optiku, takže samozřejmě světová firma. Já jsem tady sám, což není úplně dobrá zpráva pro nepřátelské stroje, protože možná se nám podaří tady někoho přepadnout, ale slyším tady dva stroje na levé straně. Záda zatím čistá. Tak, Leopard nevěděl, super. Samozřejmě jakákoliv rána je pro nás instakill. Takže to a možná i hodinářská práce. A tam dva IP, už jsem se viděl v hangáru. Tak nic, zkusíme se trošičku posunout. Přece jenom, když už se dostanete takhle za nepřátelskou linii, tak vždycky doporučuji měnit tu pozici a snažit se být neustále v pohybu, protože samozřejmě ať už revanche kill v podobě letadla a případně rakety z dronu se vždycky blíží. To riziko tam je. A samozřejmě si tu pozici, kde jste zemřeli, označí a to potom... Tak, kud nám vyjedeš? Teď jsme koupili jednu ránu, která nám vyřadila teda osádkáře, ale OF-ko nakonec nemělo šanci. Nebo spíš tu svoji šanci propáslo. Ještě jeden stroj tady je. A ještě jeden zezad. Tak, já si musím natočit, protože samozřejmě hlavně mám nahoru. To je dardo, nebo co to bylo? Vypadá na dardo. A ještě leopard. Sakra, to je situace, já se radši stáhnu. Leopard nás trefil do motoru, ač bych teda řekl, že spíše dozad. A druhý Leopard už nás dorazil, ale já myslím, že pěkná hra. Občas se fakt i v tom městě zadaří takhle přepadávat. A ku podivu jsme i přežili dvě rány, což nebývá rozhodně zvykem. Tak, další mapa. Já samozřejmě, ač bych rád jel na Bčko sám, tak nemůžu, protože bych tam byl asi jasnou kořistí, takže pojedeme tak nějak kousek od toho našeho týmu a uvidíme podle situace někde mezi Bčkem, Cčkem si myslím, že by mohla být dobrá pozice, kde bychom zároveň mohli i supportovat tým a zároveň bychom mohli být i od týmu chráněni. Vím, že to často neříkám, ale u tohohle stroje to prostě jinak nejde. A samozřejmě potkat čelně stroj typu T-72, což je zrovna náš případ teďka. Tak, ano, závěr kanonu, to jsem potřeboval. Myslím si, že není moc šancí ho tady úplně zlikvidovat. Přece jenom je to 30, ale je znehybněnej a de facto neškodnej. Ze předu by nám ten kulomet neměl nic udělat ještě na tuhle tu vzdálenost, tak je to v pohodě. Tak,
Máme tady nějaké cíle. Nějaký dobrák nám je označuje. Tak, výkon motoru nestačí. Tak, abych se vrátil k té historii, tak samozřejmě zanedlouho poté, co byl ten projekt zadán těm firmám v čele s Haglundem a Boforsem, tak byly dodány prototypy. Těch prototypů bylo celkem 5, bylo to v roce 1988 a byly to stroje s názvem Stridsfordon 9040, tedy stroje vybavené 40mm zbraněmi. Bylo ještě v plánu vybavit tyhle stroje 25kami pro testování, s tím tedy, že by to byl Stridsfordon 9025, ale nakonec se tedy usoudilo, že tahle ráže je příliš slabá, příliš malá, takže se do toho nepustili. Vím, že se zkonstruovala věž s tímto kanonem, nebo autokanonem, a nakonec byla i otestována v rámci nějakých cvičných střeleb, ale nemělo to samozřejmě pro Švédy nějaký větší užitek, takže se rozhodli zůstat u té ráže 9040. A to je vlastně i první stroj, který mě u těchto CVček zaujal, ten Stridsfordon 9040, ale ve variantě C, což je vlastně stroj, který je úplně na konci a má i ty lepší náboje, které už dokážou fakticky prorazit spoustu strojů i čelně do vany. A tenhle ten stroj má sice 24 nábojů, ale zase je to vykoupeno právě tou perfektní průbojností. Tady 9030 zase nemá tu průbojnost tak dobrou, nemá tu ráži tak dobrou, ale nemáme omezení v podobě těch 24 ran. Tady máme zásobníky, takže ty čítají 80 ran. Málo kdy se tady podaří ten zásobník vyprázdnit úplně, ale už jsem to myslel, že to Dardo nasejme, ale měli jsme štěstí, ač té 72AV to štěstí rychle ukončila a vůbec nevím ani odkud střílela, někde tam zezadu pěkně a z boku samozřejmě. Vzal jsem zálohu, škoda, že se nám v předchozím kolem nebo v předchozím nájezdu až tak moc nezadařilo, i když 2 kily jsou stále celkem fajn výsledek. A tady mezi Ačkem a Bčkem jsem viděl, že zatím se nic moc neděje, tak doufám, že tam jsou některé nepřátelské stroje, přece jenom jich je spoustu ještě ve hře. A abych jenom navázal na tu historickou posloupnost nebo ten vývoj, který byl vlastně v rámci těch Stridsfordonů, tak jak jsem říkal, 25, to byla ráže, která Švédy moc neoslovila, rozhodli se tedy pro tu variantu 40mm a víceméně potom v letech 1988 až 1991 tak probíhaly intenzivní testy té základní varianty, přičemž armáda už rovnou objednala, protože se ukázalo, že tahle ten koncept je poměrně dobrý, co se týče univerzálnosti a opravdu na tenhle stroj se dá naložit naprosto všechno, ať už nějaké minomety, případně jako stroje pro čistě ženýní práce nebo nějaké transportní záležitosti, takže se rozhodlo, že se objednají různé specifické speciální stroje, dokonce jsem četl, že se pracuje na nějaké mostové verzi a určitě těch variant se ukáže více, samozřejmě nesmím zapomenout na protiletadlovku, kterou tady ve hře máme, takže opravdu CV90 je stroj nebo platforma, která lze použít de facto na všechno možné. A kde tě máme? A tady se nám objevil. Někdy ten War Thunder dokáže dost pobavit. Takže, jak říkám, no, v těch 90. letech, na začátku 90. let, tak se začalo takhle experimentovat a různě vymýšlet, na co ještě všechno by se tahle platforma dala využít. A od roku 1994 tak začaly dodávky Stridsfordonu pod tím exportním označením CV Combat Vehicle do celého světa. Do roku 2002 bylo vyrobeno přes 1000 kusů strojů, které byly právě na té platformě CV90. A právě ty různé požadavky zákazníků vedly k několika generacím CV90, avšak ty původní stroje, tak ty byly určené pro Švédsko, ty pocházely tedy z té nulté série Mark 0. Ve švédské armádě byly označené jako Stridsfordon 9040 A, B, C a ty varianty B, C, tak ty máme tady ve hře, takže ještě nás čeká varianta 9040 a 9040 A. A pak bychom tady měli mít tuhle
tuhle tu sestavu kompletní. Tohle to nebyl zrovna těžký cíl, ale SU-57 to si myslím, že je úplně zbytečné tady vůbec brát. A samozřejmě tady ve hře máme už těch variant, jak jsem říkal, specifických nebo speciálních více, ať už LVKV-94C, což je ten protiletadlák, a nebo tady máme ten Strisfordon 9040 Bill, což je vlastně prototyp s těmi naváděnými raketami, který se nakonec nějakým způsobem neujal, ale i tak si myslím, že to jsou velmi zajímavé stroje, které by taky stálo za to někdy natočit, stejně tak, jako jak už mi často píšete, tu prémiovou variantu 90-105, případně i 90-120, což je ta úplně nejlepší varianta, to už není lehký tank, nebo respektive není to bojové vozidlo, ale je to lehký tank, a musím říct, že s tou 120 je s tím docela zábava, takže na top týru určitě zajímavá mašina. A já myslím, že půjdeme dál, protože tady se fakt už nic neděje a už začínám nudit i sám sebe, takže půjdeme do další bitvy. Ahoj, pokud se ti moje tvorba líbí, můžeš mě finančně podpořit formou jednorázové částky pod jakýmkoliv videem na tlačítku díky, případně se můžeš připojit ke členství našeho kanálu a získat tak přístup k bonusovému materiálu, všem záznamům streamu a v neposlední řadě několik dalších funkcí pro streamy. Za jakoukoliv podporu děkuji. Máme tady další mapu a tentokrát tady v zimním kabátku a myslím si, že ta naše kamufláž tady vyloženě pasuje, přece jenom je to do finských končin, které jsou často zasněžené lesy, a myslím si, že vypadá fakt dobře. Takže po designové stránce se mi to extrémně líbí, i celkově ten stroj a nejenom ta kamufláž. A jak jsem nějakým způsobem už načal v předchozím kole, tak de facto všechny ty série další, které následovaly, tak už byly čistě pro zahraniční trh, a vůbec prvním zákazníkem se stalo Norsko s řadou Mark 1. To si objednalo 104 kusů pod označením CV9030N a tyhle ty stroje byly tedy osazeny stejným 30-kovým kanonem, byl to konkrétně tedy ten Bushmaster 2. Ta série Mark 2, ta potom byla určena pro Švýcarsko a pro Finsko, to znamená stroj, který teďka jezdíme, tak je právě z té druhé série. Tenhle ten stroj víceméně od té první série odlišuje ten motor, který je tady výkonnější, a potom nějaká částečná digitalizace celého systému, ale extrémní změny nebo vylepšení tam nebyly. A teď jsme teda, tady máme problém a je vyřešen. Objevil se docela rychle tyhle kolové vozidla. To je fakt rychlost. Tak, já mám pocit, že ten, že to VBCčko je někde tady. A ano, je tady. Trum 3 alias Denis tohle zvládl. A jak jste mohli vidět, tak nás zepředu celkem solidně rozstřílel, takže nerad bych teďka skončil stejně a neskončíme. Super, ale mohl nás slyšet, takže štěstí, že jsme ho zastavili při přejíždění. Tyhle ty stroje se nezdají, ale jsou extrémně nebezpečné, když vás potkají takhle a přepadnou, tak je velký problém je rychle odstranit. A radši se podíváme dronem. Tak. Jinak Finsko to si objednalo v rámci toho výběrového řízení z roku 2000 těch strojů celkem 102 na dvě vlastně objednávky. První byla tuším 56 strojů a zbytek posléze, s tím, že ty stroje byly dodávány postupně v letech 2002 až 2007. A podmínkou bylo zapojení finského průmyslu do této zakázky, a to konkrétně z 55%. Tedy švédská firma Bae Systems Haglund, ta dodávala podvozky, no a potom finská firma Patria, tak ta dodávala ty věžové komplety, a proto design této věže je jiný než je u té 9040, která vypadá o mnoho, mohl bych říct, agresivnější, tak tady Finové zvolili ten design trošičku jiný a vypadá taky za mě úplně v pohodě.
Co ještě zajímavostí, tak Finové trvali na tom, že do věže bude zabudován koaxiální kulomet, ale sovětského původu, konkrétně PKT Ráže 762, což je dosti nestandardní. Většinou se západní státy snaží do těch strojů pro NATO komponovat už vlastně kulomety typu třeba FN MAK, což je vlastně belgická varianta, nebo belgický kulomet. Švédové sice tedy vyrábí pod licencí KSP 58, ale ten můžete zároveň najít tedy v těch běžných Stridsfordonech 9040. A Finové se rozhodli vzít sovětský PKTčko. Také zajímavá záležitost. Tak. Zajímalo mě, jestli se tyhle ty stroje, a nejenom třeba ty finské, ale celkově tak nějak účastnili bojových operací. Nevím, jak je to tedy s Ukrajinou, ale konkrétně ty stroje první série, vlastně MK1, které měly Norové, tak se účastnili Afghánistánu a docela ostrých bojů. Samozřejmě nejsou to rozhodně stroje do nějakých úplně tankových bitev, což tam neprobíhalo, ale nějakých soubojů se účastnili. Tak, obsadíme. Mrkneme se, zkusíme tady flinknout trošičku. Asi teda vyjedu z tohohle zákopu. Ten Bofors 2, je to 30. Já osobně tady vnímám jeden problém, a to ten, že nemá až tak dobrou kadenci, což ostatně u třeba Warriorů mě taky až tak moc nezaujalo. A ani Puma v tomhle to není zrovna super. BMPčka, tam je to výborný, 550 ran za minutu, my tady máme 201 ran, takže je to výrazně pomalejší. Ale zase máme kvalitní, velmi kvalitní termokameru. Samozřejmě laserový dálkoměr a tak dále, tak to už beru samozřejmě tady na 9 nuce a víš. Tak, to. Tohle to by neskončilo dobře, jak by měl šanci. A zase radši změním pozici, aby nás nešlo hned tak najít. Zkusím to tady trošičku obět. Obsazuje nám Ačko. Falcon. Opět další stroj, který by nás prostě rozsekal. A jsem rád, že nás nedalo to letadlo. Co nám tam přijíždí? BMPčko, ne, zase další. Ten Bofors Bushmaster 2, tak samozřejmě je to autokanon, který má dobré hodnoty náměru, protože ty západní stroje většinou mají pěkné hodnoty. Tady máme minus 10 až 45 stupňů, takže ani proti letadlům to není úplně nepoužitelný stroj. Tak, ještě tady máme jedno, ano, ano. Si dám. Nabíjení to je tady trošičku horší a 13 sekund je ta horší varianta, 10 sekund je ta lepší, takže to není úplně extra zázrak. Takže samozřejmě, když máte těch 80 ran, tak je potřeba trošičku přemýšlet a zavčas si přebít, případně když bude potřeba, protože potom v boji už to většinou je pozdě. Ale jak říkám, po těchto krátkých dávkách není úplně potřeba moc často přebíjet. Většinou se mi daří vystřílet jeden ten pás do první smrti, takže 80 ran. Ale celkově máte kapacitu 400 ran. A z té munice, samozřejmě ta základní, to je kombinace jedna rána APDSko a pak klasické výbušné zápalné střely proti letadlům. To APDSko to má 87 mm průbojnost na 10 metrech. A na 10 metrech a potom samozřejmě ta výbušná proti letadlům, tak ta má 9 mm. Půjdeme do další bitvy. Dostali jsme pláně Normandie, ale v té nejhorší variantě, která trvá strašně dlouho, tak doufám, že se nám to podaří nějakým způsobem vyřešit co nejrychlejš. Samozřejmě ta spodní strana, na kterou většina hráčů jezdí, tak ta mi extrémně nejde nebo nebaví mě tak moc, protože já prostě skrz tu vegetaci nic nevidím.
mám konec konců všechno zapnuté a já tam umírám na ránu většinou, takže se mi oplatilo jezdit spíše tady, kde mám krytí alespoň nějakých budov a zároveň je tady i ten terén členitější. Tak BMPčka dojela, ale víte, že někdy trvá prostě, než ta rána najde svůj cíl a než trefím vůbec tu munici nebo případně celou osádku. A abych jenom dopověděl tu munici, tak samozřejmě po vyzkoumání budete disponovat tou základní munici, která z boku je použitelná, ze předu je to daleko horší, navíc dvě rány z těch tří, z té tří série, z té série tří rán, tak jsou de facto neúčinné, protože je použijete pouze proti letadlům nebo úplně těm nejlehčím cílům a zároveň tedy ta munice, kterou můžete potom mít dále, tu MK266, tak to je čistě nábojový pás složený z té protiletacké munice, té zápalné, takže tam je to taky pase, ledaže byste chtěli třeba střílet vyloženě letadla, no a potom vás čeká záchrana v podobě MK258, což jsou klasické APF SDS střely. Tyhle ty střely, které já mám dneska, které používám celou dobu, tak mají 116 mm průbojnost na 10 metrů a jsou úplně super. Tam není moc co řešit. Neříkám, že ze předu je to hit paráda proti tankům, to ne, ale viděli jste, že ty záběry dokážu vypnout a ledas, kdy se podaří i některý tank. Samozřejmě na 9 nůdce potkáváte spoustu leopardů. Tak, většina nepřátelských strojů je pryč, ale máme tady přece jenom jednoho, který by ještě měli vyřešit. Aha, no, já to zkusím vzít čelně, já doufám, že o nás neví. Oh, M901, to jsem dlouho neviděl. A stačila jedna rána do raketového odpalovače. Ale ještě slyším, že tam někdo je. A teda vůbec nemám ponětí. To je mrtvola. Jo, takže ještě. To máme lehký stroj. Se radši podívám tím dronem, opravdu je lepší to používat, protože ta cesta do hangáru je potom vždycky rychlá. Jak jsem říkal, tak druhá série MK2 tak má lepší mobilitu a to tedy díky dieselovému usmívalci, konkrétně to Scania DI1640 a 01P. Tenhle ten motor má výkon 625 koní a když se rozjedete dostatečně dlouho, tak valí opravdu rychle, až 71 km za hodinu, ale musím říct, že fakt to zrychlení, to je strašně slabé, prostě hmotnost 27,5 tun už na zrychlení je o ničem. A máme tady, jo, BMP3 je mrtvá, super, už jsem to viděl špatně, už jsem to viděl bledě. A, takže já si nestěžuji na úplně rychlost, to ne, to 71 km za hodinu je super, samozřejmě i zpátečka, 46 km za hodinu je taky super, tam není co říct, ale prostě někdy třeba ty kopce vyjet, nebo případně zrychlit z nějakého místa, když potřebuju rychle pryč, tak je problém. A chudák si vzal zálohu a takhle dopadl. Ale zase MD-901 tady v těch kopcích je super. Tady se dá dobře schovat a naprosto skvěle likvidovat nepřátelské stroje. Tak a ještě k nám jede jedno MBTčko. No já se radši stáhnu, protože ten Challenger může být i nováček a nevím, jestli úplně ví, že tady někdo je, protože nevypadá, že by mi chtěl pomoct. Já se zkusím tady najet tak, abych byl v zákrytu a když na mě vyjede, tak mě třeba ten Challenger pokryje. A vůbec nevidím, co to je, to je té 72, podle zpátečky určitě. Ještě Artinu pošlem. Tak a vystřelil, tak pojď. Jo, a zase to zrychlení, prostě není to ono. Mám co dělat, ale naštěstí teda trefil zadní část a odrazili jsme a rychle zasmoukovat a ujíždíme pryč, protože to nedopadne dobře. Navíc je tady ještě ta moje Artina, kterou jsem před chvílí poslal. A ještě k tomu nám Bčko obsazujou, takže pojďme se podívat zpátky. Takže mobilita je dobrá, ale, jak říkám, ale
A co se týče potom ještě, co se týče ekonomiky, tak samozřejmě je to 9.0, takže už ta cena leze nahoru. 590 tisíc stál stroj, 220 tisíc byl výzkumných vlastně RPček potřeba a samozřejmě osádku, ať už základní za 170 tisíc, případně 590, tu jsem dal expertní, myslím si, že u těchhle strojů se to extrémně vyplatí, protože máte větší šanci toho přežití, což je tady už tak jako docela problém, to můžu říct na rovinu. No a samozřejmě musím zmínit cenu ESA 2100 zlaťáků, tady bych asi úplně nenakupoval, expertní osádka musí stačit za ty prachy. Tak, pojď, máme tady zase stromečky a 2038 je mrtvá, Bčko je tady čisté, jestli jsem to dobře pochopil, takže pojedeme na tu prostřední část. A jo, to máte 64. Když já si taky zpamatuju, tak to je vždycky rychlost. Takže, jak říkám, no, s těmahle Street Fordonama a CVčkama si myslím, že ta hra není špatná, ale je to takový specifický styl hraní. Někomu to nemusí úplně sedět. Taky mi úplně nedává smysl hrát tyhle stroje proti tankům. K protitankovým bojům tady máme daleko lepší mašiny, které samozřejmě plní ty úkoly daleko lépe. Tak, Striker nám tady velice rychle jede. A bude chtít určitě přepadnout naše obránce na Bčku. Ještě tam někdo zůstal, takže já doufám, že ho někdo vypne, protože mám trochu strach. Striker není vůbec lehký soupeř a ty občas vydrží. Tak, já se zkusím k němu vydat. Ještě tady máme support v podobě toho našeho Challengera. Tyhle velké mapy jsou opravdu náročné na hraní a trvá to hrozně dlouho, ale na druhou stranu dostanete extrémně moc těch bodů a peněz, takže pro výzkum se to vždycky vyplatí. Což výzkum zatím u mě, tady už vedu, hraje prioritu, ač už brzy, no, typu do konce léta bude hotovo. Tak podíváme se a ten Striker už je mrtvý, ani nevím. A někdo další, že by nám sem přijížděl. Nikoho nevidím, ani neslyším, takže ale teď někdo musí být, přece to není možné, aby jsme tady byli sami. No. Ani druhý respawn, nic. Tak, přece jenom tady někdo je. A našel jsem tady tohle z toho BMPčko. Už jsem myslel, že půjdeme do dalšího kola, protože tady fakt nic nebylo. Ale ještě jeden cíl tady minimálně je. On tady se schoval. A vypl si motor asi aj, ale my o něm víme, takže hodil jsem si orbitu, nebo vlastně lokl jsem ten dron, aby se točil kolem osy, protože když ho necháte jenom tak volně, tak on vám samozřejmě uletí z bojiště, takže tohle si určitě nastavte, je to vlastně defaultně tady zkrátka Alt a Učko a případně Alt T. Alt T je vlastně jakoby uzamknutí na té na té lokalitě nad bojištěm. A vždycky, když takhle zmáčnete, tak se vám to vypne a můžete zase dron ovládat. A účkem zapínám dron zase zpátky mezi strojem a dronem. Tak, a kde on byl? On byl tady někde přede mnou, typu tady u těch budov. Jo, tady je. Takže označíme. A pozice je daná. Tak střelec motor, víte, že prostě ta účinnost těch střel někdy není to úplně top, ale nakonec dobrý. A zabralo to kolik? 30 ran.
Takže tak, no, já myslím, že tenhle ten poslední kill je úplně ideální na ukončení tohle videa, tohle recenze, protože krásně ukazuje, jak tenhle ten stroj hrát ideálně, takhle takticky a snažit se nějakým způsobem pracovat s tím dronem. A ještě jsem myslel, že tam dáme jeden kill, ale ten magah už je vyřešen, takže já se s vámi rozloučím a uvidíme se případně u dalšího videa, u další recenze. Tak ahoj.